Ahoj, jsem tady zase s GTAčkem, už jsem si to načet předem. A dneska začnu jednodušší věcí, to znamená, že půjdu za tím kanálníkem, který mi dá misi, kde musím sledovat tu sanitku, mám dojem. Což je trošku jednodušší, ačkoliv jsem to stejně dvakrát zkazil. A až potom se teprv vydám na ten masakr, co mě čeká potom. To ještě nevím furt, jak udělám. I kdybych někde našel vestu, tak stejně, to je šílený. Protože po mně půjdou skoro všichni. A ta poslední hvězdička u těch policajtů znamená už asi jenom, že by po mně šli tanci. Já nechci, aby po mně šli tanci. Ještě mě napadlo, kdybych tou lodí objel ten ostrov sem. A tady se nějak odpolicajtoval. Takže já potřebuji někde vylíst, někde v bezpečí. Tady na tom ostrově se asi v bezpečí vylíst nedá. Tak jestli, mám takový dojem, jestli jsem to takhle nedělal i kdysi. Jsem tou lodí se vylodil na tom prvním ostrově. Tam jsem to nějak pořešil. Jenže nevím, můžu to zkusit. Ale já jsem říkal, že jedu za kanálníkem. Přitom už to směřuju tady zatím. Já jsem, a už jsem asi v protisměru, takže je to dobrý. Kanálník bydlí tady. Dneska sem jedu nějak z druhé strany, takže já už to vidím. Tak. Op. Samozřejmě to asi nefunguje. Neřvi, to už jsme slyšeli. No, tímhle bych ale jet neměl, to nebude moc výdržný. Potřebuji něco, co bych tou sanitkou sejmul. Nebo sanitkou. Čím bych sejmul tu sanitku? Dobře, jenže tady žádný jaký výdržný a rychlý auto není. Asi vemu tady ten druhý taxi. Mě zajímalo, jestli mají vůbec jinou výdrž. Podle mě to bude úplně stejný. Jinak mě nenapadá, co bych si měl vzít za auto. To kartelácký jaký nic nevydrží, to prostě je to všechno takový nějaký křehký. No, já jsem si zavřel dveře konečně. Taky to musí být rychlý dostatečně, abych tu sanitku dohnal. Tady mě ještě poškodí. Bych si vzal ten nákladák, jenže podle mě on taky moc nevydrží. Mě zajímalo schválně, jestli ty auta mají vůbec jinou výdrž. Mezi sebou. Bych se vůbec nedivil, kdyby všechny byly úplně stejně zničitelné. Kromě třeba tanku. Že bych si vzal tohleto. Že ono to nejede a to s tím nedohnu. Nebo tady tahač. Že tamhle už je sanitka. Už mě zmerčila. Asi jo. Asi zkusím vzít ten tahač. Zkusím. Testnu to. A on podle mě zase taky nic nevydrží. No uvidím. Ten by mohl být trošku pohyblivý a silný. A jestli tohle už nebude stačit, tak teda nevím. No, docela to jede. No, ještě tady máme když tak autobusy, tohle požární auto. Už jdou po mně dva po dva. Snad mě nerozhodějí tolik. No, mě docela rozhodějí. No, dobrý, aspoň jsem se nezasekl ten sloup. Právě potřeboval, aby ona to někam narvala a já to narval do ní. Když do ní budu bourat takhle, tak to, no, docela jí to dalo poškozit. Ty parchanté, kam mě to cpeš? Spadni si tam. Spadnu. Dá se, že jo. No, jestli mi to nezačne brzo hořet, tak by to takhle možná mohlo jít. Ježišmarja. Kam jede? No tak to jsem... Jo, aha, on už dojel do cíle. No tak ne. Tak to by to taky nešlo. Tak já ho prostě odprásknu. Žádný tady bourání ručně.
Nechte mě být, já se vás chci podplatit. Kdybyste mě nechali. Pane bože. No. Ale. Ale já jsem našel to, co jsem hledal, ani jsem to nehledal. Bude mě to stát smrt, tudy neprolezu, prolezu, dobrý. Pryč, pryč, pryč. Co, něco někde hoří. Dobrý. Vemu si to, to. No aspoň jedna dobrá věc se stala. Našel jsem podplácedlo. Ještě mě to převrátí. Ne. Kde je? Uháj! Kde je? Polda? Já se bojím ukrást auto, který tady stejně nejede. Doufám, že to stínu. Víš, on, že ho vytáhne. Jeď, aspoň, že to rychle jede, že mě nestíne. Jo, nepověsil se na dveře. A teď sleduj. Teď tě podplatím, že na to nezapomeneš. Au. Tak. A je to. No. Takže, s kanálníkem žádný cacání tady nebude. Si prostě koupím bazuku někde, jenže já nevím kde. Kde bylo to jediný místo, kde se to dalo koupit? Jsem nějak takhle nějak někde jel. Tam jsem zahnul. A tam to bylo. Tady koukám, že to někde asi... To mohlo být úplně někde jinde. To v životě nenajdu. Hele, další. Aha. Takže to už jsou tři. Nebo raz, dva, tři, čtyři. To jsou čtyři. Tohle si musím zapamatovat. To se bude hodit. To je ale hrozně daleko. No, to když jedu tady odsaď. Tak předtím, než se jede dolů, tak je jeden. Tady. Není žádný, tam nechci. Ale tady bude ulička. Nebude, tak to jsem tam chtěl. No ale dá se tam i tudy. Tudy a zahnout doleva. Tam je druhej. Potom... Jde to sem. Potom to... No, ten další tady už zase nevím kde je. Takový dojem, že to bylo někde tady. To je asi blbej dojem. Někde je obchodák. Nějaký barevný obchody. Není. Tak já když najdu další, tak stejně zase nevím, kde jsou ty předtím. No ale já stejně nemám zbraně nepotřebuji. Mě odprásknou tak rychle, že ani nevím jak. Tady to bylo někde. A to hledám takhle. To musím mít úplně naspaměť. Ještě ke všemu. To musím přestat. Se minule chcí. Tady a tady. No to nemůžu v životě tak přežít. Takhle to hledat. No aspoň si to vyzkouším ještě. Až to teďka failnu. Kde to je? Takže do člunu. Znám skoro na spaměť, takže tudy, doleva, nabourat do limozíny, ne, doprava, abych nebyl v protisměru, doleva, rovně na most, a jsem tam. Tohle auto moc dlouho už nevydrží, na takový dojem. Takže já bych to zkusil s tím člunem, že bych jel tady na ten ostrov. Tenhle aspoň menší se mi zdá. Stejně.
Že by to tentokrát vyšlo s autem až tam. Tady neskočí do vody s autem. Tak. Neskočí do vody ručně. 45 sekund. Tady můžu procházet. Tak, nespadnout tam takhle obyčejně, to se mi ještě nestalo, ale je to asi jediná smrt, která se mi ještě nestala. Tak, teďka se tady nějak takhle nastavím. Máme to letadlo. Tady začne schazovat někde tady asi. Tak. Tak jedu, jedu. Jsem zase blbě natočený. Dá se, že ne. Dobrý, takže schazuj. Jeden. Druhý. To znamená i druhá hvězdička u poldu. Třetí hvězdička u poldu. A pátá, na šestou už to nemá. Pátá a ještě jednou, ale už mi zůstane pátá hvězda. Tak, já to teďka takhle vohnu. A pojedu někam úplně, kam to ta hra nebude čekat. Když já to taky nebudu čekat. No pojedu tady na ten starý ostrov. Možná kdybych tady vystoupil a vylez tady tím tunelem, kterým jsem tam vlez. Hned naproti tomu tunelu jsou zaparkovaný auta, do toho bych mohl skočit. A cestou by mě ani nemuseli zabít vrtulníci, protože je to tunel, a to asi zkusím. Bude smrt. Stůj! Tak, ježišmarja. Dobrý. Ty mě zastřelej. Mám 99 životnosti. Autem asi... Mám si brát tohle auto, ono začne hořet. Ale budu muset, protože... Dělej! Že tady by mě odpráskli. Dobrý. Takže teď na parkovišti něco tam ukrást a rychle jet nevím kam. Tyjo, tak už se to řeže. Poprčit, já jsem to trefil vedle. Když se na parkovišti nejede. Vystup. Vemu tohle. To bude trošinku výdržný. Nevystupujte, vy blbci, nestřílejte do mě. Vybíhaj. Dobrý. Takže to potřebuju se zbavit poldu. Co bude těžší. Tady zkusím skočit. Takže s tímhle autem teda, jako nevím, ale oni mě ještě gribnou. Přesně tak. Takže se tam netrefím. To jsou takový hovádi. Co to je tohle? Tak takhle to nepůjde. Za chvíli to failnu, protože mi to začne hořet. Tady bych si mohl vzít nějaký podplácek. Teda fakt nevím. Jo vím, v té uličce, no, a to jedu pěkně blbě. Co po mě střílí, já se tady nemůžu ani otočit přes ručku. Já jsem to chtěl vzít zkrátkou, ale pak jsem si to rozmyslel, takže já to jenom otočím. Tak, tady musíme najít tu uličku. Když já to město tolik neznám... Tudy ne... No dobrý, no. Teď mám co dělat. No, konec. Zastavit se nemohu, kdybych vylez, tak mě zastřelej. Tak jsem jel dál. Ale aspoň jsem se dostal do silného auta, s kterým kdybych jel...
na správný místa, tak by to mohlo vyjít. Mě tam nepustěj. Ale Polda, všimne si, že si to beru. Nevšimne, protože já si to nevím. Tady na té stanici ale bylo podplácedlo. Myslím, že tady někde něco takového bylo. A je tady prdlajs. Nebudem klitou už. Ne. No. Krátce tady nic nemůžu, už je samej Polda. Ale já to udělám jinak, já teďka půjdu na tu druhou misi. Vyzbrojenej. Odbouchnu tu s... Tak asi nepůjdu, asi půjdu do hrobu. Ježišmarie, potřebuji auto, no, tak aspoň tohle. Má to kola. Tak. Ne, on se tam nedá jet. Takže, co jsem to chtěl? Kde to jsem? Chtěl jsem jít do obchodu. Ten býval někde naproti Luigimu. Kde to sakra jsem? Bude to tady někde? Tady. Tak. Co je to tady za uličku? Není tady podpláceč? Nějaká střelnice. Nic není, ale zatím něco je, hele. To je asi jenom výhled ven z mapy. Tady si nakoupím bazuku. Čeláš ty? Jo, dobře, dobře, hoj. Buď hodnej, tak? Ona tady není bazuka. No, mě stejně sejme. Mě sejme i v krámě. Jsem myslel, že jsem tady v bezpečí. Dobře, jdu si koupit tentokrát opravdu bazuku. Už to odemkli ty auta. Tady nechci plížit. Ježiš, oni to neodemknou. Co jsem si to zase vzal? Polda jde po mně. Už ne, to bylo rychlý. Takže musím sem, tady si koupím bazuku. Jelikož jak pojedu za tou sanitkou, tak ona jede do nemocnice. Takže já ji předjedu. Počíhám si tam na ní, odprásknu ji, malováno. Ale nejdřív musím mít čím ji odprásknout. A to se myslím kupovalo tady na pravý straně. Kam vede vůbec tohle? To jde tam dokola a možná bych tam byl tam tudy dřív. A to tam střihnu tudy. Uvidíme. Bych si možná mohl vzít něco rychlejšího trošku. Mírně. Co to tady je? Na mapě vidím něco, tady jsem se minule díval. Jo, to byl ten přístav. To už jsem se minule díval. Furt je to podezřelý. Ježiš, já si musím z něco jiného, s tímhle se tady nedá ploužit. Ale to bylo ještě lepší. No, nevím, jestli jsem si úplně pomohl, teda jako,
A jo, trochu. O trošku je to rychlejší. Takže vpravo. Hledám bazuky. Teď to vemu zkratkou. Což se mi obvykle vymstívá. No tak jestli to bylo teda blíž tudy, to teda nevím. Asi bych úplně neřekl. No tak si v obědu celý ostrov, no, taková vyhlídková jízda. No ale teda, že bych si vzal něco opravdu rychlejšího. Trošinku rychlejší to je, ale... Stejně to nejede. Pak se to děje tady. Tady se děje voda. Gangstři se tady dějou. Na chvíli se tady bude dít tank. No třeba už mi bude ukrást ten tank. Že bych tam tu misi udělal s tankem. Že to bych si musel někam připravit. No, jsem tady. To než bych připravil, on by mi pak stejně zmizel, takže to... I kdyby šel ukrást, tak to asi dělat nebudu. Otvíraj speciálnímu zákazníkovi. A navíc on ten tank tady není, on si ho vzal. To je teda podvod, takže bazuka. To je tmavý, brokovnici teda nechci. Tohle to chci. Jak to střílí? No, to je ono, to je to, co jsem chtěl. Dost nábojů, bazuky mám 5, to je málo. Když budu umírat, tak jedině z 10 s žádnou nevystřelenou. Tak do ruky si radši vemu tohle, kdyby se náhodou něco stalo. Není tady podpláceč? Není. Někde tady myslím bejval. No. Takže teď za kanálem. Kde je kanál? Zase někde na druhé straně. Zašitej v tom parku. Objednám si pěkný počasí na to. Akorát je blbý, že já nevím, kudy mám jet do té nemocnice. Tam bych se naučil tohle město nazpaměť. Teoreticky já bych nemusel ani jet napřed, já stačí, když ji dohoním, vystoupím a odprásknu ji. I touhle zbraní by to mělo rychle vybouchnout. Žádný caviky s tím. A nebo prostě, že bych si vzal tu bazuku, řešil to, co to tady jede, dejte mi to, tohle to nechci. No vidíš, se mi to líbí. Já musím na druhou stranu. Tak. Ta sanitka se splaší. Já teda půjdu jí naproti. Já půjdu jinudy. Opačným směrem. A zjistím, kde je nějaký směr. Jo, protože já jsem jezdil vždycky za ní. Ona už jede. Takže ona pojede někudy tudy. Nebo, jo, tudy. Už jede, najede celou dobu. A musí teda bazuku. Co to mělo znamenat? Nedostřelí nebo co? No, ježiši Maria, s tím jsem nepočítal. To nestačilo, jo. Co tam objevila nová, nebo co?
Hejbe se ten čtvereček. Hejbe. Ježíš, Maria, nechte mě. Teďka řeším tady problém důležitý. Co se to tady děje? Co děje nějaká záhada? Mě otravujou. No, se tady objevila doma. Co za nesmysl? Ježiši Maria, teď jsem potřeboval bazuku a ne tady ten fusomet. Aha, dobrý, on z toho vypadl, já jsem ho zajel. Ale co to mělo teda znamenat, že on se to asi netrignulo, když jsem to zabil hned, ještě než se to vyděsilo, ta sanitka. Policajti jsou v tahu, kanálník je v tahu a zbývá mi tady jedna mise. To je ta zlá. Tu si asi budu muset teda vzít, no. Jenže ta skončí smrtí a dělám, co dělám. Jsi to potřeba nějak natrénovat. Když na tom druhém ostroje, když vylezu, tak v té uličce je podplácač. Jenže já tu uličku nenajdu. A pak je tam ještě na tom skoku, to jsou dva, ale to je furt, jich pod mě půjde hrozně moc. Takže jestli není lepší jet tady prostě do toho cíle. No, uvidíme, co to vyvrbí. Ty zbraně mi jsou na nic, protože ty poldy, těch je tam tak hodně, že i kdybych je postřílel, tak mi to moc nepomůže. A to je blbý, že mi zmizel ten kanálník. Mohl mi dát ještě nějakou misi. Pak tam mám ještě misi to s tím telefonem, který tam furt zvoní. A to je taky, myslím, sbírání balíků, jenom nebo něco takového. Potřebuji dodělat tohle. A to už jsem to už jedu blbě zase. Pravím. Takhle. Takhle. Nevím. Že to je tudy. No. Jak mi do cesty to tady ještě dneska nebylo. Ano, zacouvání do baráku. Bych to udělat jako minule. To znamená, že vlezu... To prčic. Nezajíždej mě, nezajíždej mě! Splašil. A nic, tady není. Že bych vlez do toho nákladňáku, do toho tahače. V něm chvíli přežiju. Jenže v něm si nevemu žádný tady to podplácedlo. Já spěchám vlastně, se tady procházím. Mrtvolný auto, dej to sem. A tady bych potřeboval jet najíst aspoň do té uličky, kde se dá sebrat to podplácedlo. Já nevím přesně, kudy se tam jede, tady vždycky bloudím. V té misi nemám čas na bloudění. Ještě tady se vždycky vysekám taky. Že mi dochází čas, to nevadí. Aspoň minule to nevadilo. Já se takhle připravím, abych mohl jít rovnou rovně. Letadlo už vyhazuje balíčky. Nebudu skákat přes plot. Víme, jak by to dopadlo. Tak. Tady jsou ty balíky tamhle. Aspoň musím čekat, až je vyklopí. Doufám, že se nepotopí třeba po delší době.
minule jsem to tady hledal díl. Nic se nedělo, takže by to mělo být v pohodě. Kdyby taky bylo podplácedlo někde na vodě, to by bylo úplně nejlepší. Tady je to takový bezpečný celkem. Až na ty vrtulníky. Tak, já to otočím zpátky, chci. Tady chci vystoupit. No, 80 životností. Tak, tady vystoupím. Doufám, že neskočím do vody. Tak. Vlezu do auta, oni mě mezi tím trochu pokropejí z vrtulníku. Dělej. Tak, no a teď to, teď umřu. Tady je jediný klidný místo. Bych počkal. Tak to bych tam nemůžu počkat prostě. A zase mě pošlou do háje někam, kam vůbec nechci. Ještě umřu, než umřou všichni ostatní. Takhle to prostě nejde dělat. To bych chtěl nějaký výzkum, jak na to. Je mi toho taxík. No, radši uhne. No, tak dobře, já sejmu tady ten krám. Když troubíš, tak budeš. No řekněme, že se mi to příště povede. Co je tohle za uličku? To je to, co jsem hledal. To znamená, že k nemocnici... K nemocnici trefy. Za nemocnicí doleva. A doprava. Jenže tam se budu těžko trefovat. Takže by to chtělo vzít... trošku jinudy. To tady od mostu. Oni mě ale stejně nechají na pokoji, takže to je úplně jedno, pokud si to naplánuju. A mě, že vím, kde to je. Ne, odvírej mi dveře. Nejdu zavřít. Ne, co pak tady má člověk chvíli klidu, aby si něco naplánoval? Tady myslím bylo taky někde. Podplácení tady v tom. Tamhle to je, jo. Že to je druhý, kudy já se tam dostanu. Tady bych tam mohl skočit. Mě taky nikdo jako nedovolí, protože do mě budou bourat. Tady si to vemu. Přiskočím. Takže už vím o třech. Tady ty dvě. V uličce, v tom hřišti a tady. To byly tři hvězdičky, to bys byly dvě, to by bylo už v pohodě. Že oni mě to nenechají udělat. No, můžu to muset zkusit. Tam ještě druhá možnost. A to je všechno taky na prd. Že bych se vylodil někde úplně jinde. Ne, nevím. Ty zbraně jsou mi k ničemu tady v té misi. Zkusím to takhle. Zhruba vím, kde jsou ty podplácedla. Že v uličce, to znamená, že vyjedu tam za den. Nebo předem a do nemocnice. Za nemocnicí je ulička. Potom v tom parku. A potom tam ten skok. Na skok nemá cenu jezdit první, protože oni mě budou bourat jako předtím, mě poslali do toho, do sloupu. Takže tohle zkusím.
si brali auto. To tady ještě nebylo. Mrtvolný auto. Zase řídí s taškama. Takže doleva, doprava. A doleva. Teď přejdu pár lidí trošku. Tady jsem si mohl vzít rychlý auto. Kam to jedu, kam to zatáčím, to ještě není ono. A nebo bych se mohl ještě podívat. Když to takhle mám pauzlí, nebo dočítá se čas 14. Ne. Tak když se podívám na rozhovory, se mi tady neříká něco. Vyhodí balíčky do vody, seberu je, nastup do člunu. A drž se letadla, a to mi řekl až potom. Tak nic, no, tady neřeknou, co by mi pomohlo. Takže já se do toho traku ani nedostanu teďka. Minule to byla nějaká náhoda, to jsem měl ještě okolo taky. Uvidíme. Strašný auto a úplně se s ním nedá jezdit prostě. Dveře se mu odbírají. Jsem se zabou. Nevím, jestli to bylo tady v týmy, v téhle hře, že se dali ty dveře za klávesou nějakou zabouchnout. Tak, otočím se. Neskočím do vody. Stejně ještě budu čekat, než mu to všechno vyloží. No, možná, když budu tady takhle kličkovat, tak možná ne. Jo, ono se to nedá jinak jako. Sakra další. On ještě nevyhodil, proto jsem ho přejel. Tak, tohle bude určitě pátý. Jo. Šestý. Tak, dnes je zpátky. Co si mu řekne? Kdyby tam měl aspoň nějaký svůj přístav. A prdlajs. Lejzám na druhém ostrově. Je, teď se tady budu štelovat hodinu. To nedopadne dobře, tentokrát ne, tentokrát to nedopadne dobře, ne, že by to jindy dobře dopadalo. Kam šel ten vůl? Takže to, no, jsem to říkal, no, dobře to nedopadlo. Panebože, teprve měla začít ta zajímavá věc. On se rozhodne, že se prostě spáchá sebevraždu. Dej to sem. Co to máš za plečku? Doufám, že zase ne ten Moonbeam. Takže ještě jednou si to naplánuju. Řekněme, že pojedu tudy, kudy to znám. Protože do mě budou furt bourat. Pojedu sem. Tady přes ten sloup se nedostanu. Ale kdyby se to povedlo, tak tohle sežeru. Už po mně půjdou mým. Přejedu bábu. Ne, a teď pojedu do leva. Pojedu do leva. Zase pojedu do leva. Tady musím najít hřiště někde. To koukám, že bude druhý problém. Tady do mě nebudou střílet jenom ty FBIáci, ale dokonce i tady ty rybáci. Tak
Takže já bych zajel sem. Tady bych neskočil. To je komplikovaný tohle, to nevíde. Tady bych se musel nějak trefit. Skočit přes tohle nebo projet tamhle plotem. Tady si vzít to druhý. Vyskočit. No a teďka najít tady na to zelený. A skočit si tamhle přes to. A měl bych tři z krku. To nejde. Moc složitý. Ještě jsem se chtěl podívat sem. Tak sem asi ne. Ještě v ulici vedle. Co je? Nechte mě bejt. Au. Zajímavý auto. Si vám se stane. Se nic neděje, tady je prostě jenom auto, ale nějaký živý. No, já myslím, že tady bude myslet. No nic. No takže jedu zase na most. Ještě jsem se sem chtěl podívat. Tady není, to je škoda. Ale je to zase slepá ulička, to by nedopadlo dobře. No dám tomu dneska ještě tenhle jeden pokus. Jako jediný, co by mi tady trošku pomohlo, je neprůstřelná vesta. Jenže jako teď naposled jsem se seknul mezi lodí a dobrovolně skočil dolů. To by mi vesta nepomohla. Předtím mě tam obklíčili ze všech stran, že jsem nemohl vůbec nic. To by mi taky nepomohla. Vlastně pomohli jenom oni, že mě zabili dřív, než to tam začalo všechno bouchat. Takže jako tady mi moc věcí nepomůže. Nebo tady ještě třetí taktika. Teďka zkouším taktiku zbavit se Poldu. A pak dojet. Ale potom je tady ještě taktika vylodit se někde co nejblíž. Takže to, že se mi to jednou povedlo, neznamená, že se mi to povede víckrát. A prostě jsem jenom dojet. A nejlepší by bylo, kdyby se mi tohle povedlo a ono by mi to řeklo nejdřív se zbav v Poldu a pak mi to odevzdej. Trup. Vidí, že tam nikdo není, takže tady už budu mít vyježděný koleje, ne? Doleva, doprava, doleva. To jede, tahle dodávka teda, ta je dobrá. Taky byla schovaná. Buď tenhle pokus bude poslední, nebo ještě dám jednou. Mě to netrvalo tak dlouho, musím přejet celý ostrov, pak tam chytat balíky úplně zbytečně, pak se to teprve začne dít. No, zase na druhou stranu. Já to dělám zbytečně komplikovaně. Respektive zbytečně jednoduše. Mohl bych to trochu zkomplikovat. Kdybych si sem připravil ten tahač, tak pak tam do něj nemusím složitě líst. Já jsem připravil tohle. Tohle je ta speciální dodávka. Třeba bude i trošku výdržnější, což teda pochybuju. A že bych to teda zkusil s ním. Jenže jak já potom musím vlíst z toho, tak to nepřežiju nic. Já si s touhle dodávkou asi zkusím zajet rovnou pro ten odpolicejtovávák k nemocnici. To je taky blbý, tam je ulička a oni když mě tam skřípnou, tak je zase po mně. Bych chtěl na to hřiště. Takže tam úplně neznám přesně tu cestu. Tohle je
dosahu, to víme. Tak. Lepší by bylo na hřiště, aby po mně nešli FBIáci, ty jsou úplně šílený. To nevím, jestli by mi pomohlo teda. Nevím, možná. Když už jsou 4 hvězdičky, tak možná už jdou FBIáci taky. Takže nevím. Rozhodně to zkusím tam střihnout rychle, dokud se nenaspawnujou, že oni se spawnujou. Jsem blázni. A ještě k tomu mám málo životností. Má to ruční brzdu. Cože? Já jsem nesebral nějaký poslední balík, já jsem nekoukal, kolik jsem jich sebral. Proč? No dobře, tak já se aspoň se projedu tady. Takže já bych měl jít tamhle za Dčkem. To víme, že tímhle směrem se tam nedá. Když pojedu... Vlastně mi se failnula, ale půl doveru úplně dál. Když tamhle jsem vylez, tak se mi jenom jednou povedlo tam projít. Jak mě sejmuli hned. Tam přiženou a sejmou mě rovnila. Takže to taky nejde. Zatímco tohleto, co jsem teďka vymyslel, to zní jako trochu plán. Tady jsou taky nějaký schody. A potom mohu zkusit tady se podívat, jak by to tady vypadalo. Jo, tady jsem vystupoval standardně. Ten výstup taky. Prásknou vrtulník ve zdi. Rychle do auta, už to tady začíná. Nestihnu ani nastoupit. Střílejí s autem. Se někam zašel, nebo se přestříkal. Třeba tady. Heleme se, podívejme se. Kdybych sebral jeden balíček, už bych to měl hotový teď. Jenže abych to hotový neměl, protože bych nejel tudy, abych jel zase tam. Takže takhle to udělám. Co to tady je? Co to tady je na zdi? No to není žádný další seznam. Takže ještě jeden pokus. Zajet do přestříkárny mě vůbec nenapadlo. Místo toho tam chci hledat nějaký podplácedlo. Mám málo životnosti. Jenže tady nevím, kudy se jde k nemocnici. Takže já vystoupím tam, jak jsem vystoupil. Zkusím doběhnout pro tohleto auto, který tam bude zaparkovaný. A odjet do té přestříkárny. Do té lakovny. To není žádná přestříkárna. To, že se tam přestříkávají auta, neznamená, že je to přestříkárna. Už to pochop. Tak. Takže do lakovny. A jelikož je to poslední mise, respektive jediná mise, která tady je, takováhle s těma písmenama, tak bych docela očekával, že mi otevřou další ostrov. Ale já chci dělat tady pro toho šéfika. Nechci žádný nový. Mám stalker. Není to náhodou to kejvací auto. To, co neumí, je ani polovině. Jsem zase přejel ten kousek, ale tady nějaká odbočka, se podívám. Balíček, seberu ho. Neseberu, tak ho nechci. Papírová bedna mě nemůže přece brzdit.
Tak a já tě teď. Máme nový plán. Jako docela se kejve. Ale tam to bylo úplně šílené, to asi nebude on. Se pomalu nedalo jet ani rovně. No, když. Se s tím trochu zatočí, asi to bude možná on, člověče. Kličkovat, dobrý. Musím počítat ty balíky. Jsem tam o něčem vyprávěl. Dopadlo to tak, že jsem ho zapomněl sebrat. Takže žádný připravování auta sem a sbírání. I když tady bych mohl taky do lakovny, ale tady je ta lakovna hrozně daleko. Hele, tady zůstalo auto. A nevyléčil jsem se, což jsem neměl kde. To znamená, snad mě jenom v hloupě neodprásknout. Tak mě radši zabijou nějak efektně. Já furt, teď už jedu. Jeden, budeme počítat. Druhý, musí být šest. To je tak primitivní, až na to člověk zapomene, odjede a jeden tam nechá. Co to tam vzadu je za divnou duhu? Stojací. Zase koukám po blbostech a zase tady vynechám nějaký balík určitě. Ne, žádná duha mě nezajímá. Poslední balík, kdy ho sem. A duha už zmizela. Tak. Jak jsem to říkal? Počkat. Můj plán? Sakra, jsem ztratil můj plán. Tamhle jsem nechtěl vylíst. To je ten druhý ostrov. Ne. Tudy ne. Chtěl jsem jet, chtěl jsem se projet. Tak jsem jel sem. Tak musím na tenhle ostrov. Sem jsem nechtěl, protože tady je to smrt, to je jasný. Takže jsem šel sem. Chtěl jsem sem. Dobrý, málem jsem se ztratil. Tak opatrně ne, to jsem mohl. Kdybych to rozjel, tak bych vyskočil nahoru a bylo by to bezpečnější. Tady se asi utopím. Dobrý. Tak teď jde o všechno. Do auta, rychle do auta. Skákání vypadá, že je trošku rychlejší. Budu skákat jak v Minecraftu. Nikdo nejede. Tak to bude rychlý. Oni si to šetří. A už jsou tady. Tak, rychle. Opatrně, nebourejte do mě. Předtím bylo dobrý, že oni vystoupili a tedy do mě nebourali. Do prčic. Potřebuji tady uhnout. Vypadněte. No už je to asi v hajzlu. Už je to hajzlu. Ne, nemůžu se tady otáčet. Tak oni chvíli stojí na místě, tak začnou vylejzat. Dobrý. Zatoč. Dobrý. Ježiš, on jde za mnou, on to zvlád. Hlavně, ať mi to nezačne hořet. Dobrý. Trapák naboural do zdi. Nejezděte za mnou, vidím za sebou světla. Zavrzi. Uf. Hotovo. Takže teď to jenom dovízt domů, což už by neměl být takový problém, jestli mi to auto nechytne. Ale ono, když se přelakuje, tak ono má zase plnou životnost. Takže teď už by to mělo být v klídku. A uvidím, co se stane, jestli se mi otevře nový ostrov nebo ne. Co se tady děje? Policajti tady vyšilujou. Radši to vemu sem. No, tady je klid. Chvíli. Ježíši Maria, nechci přejet ani jednoho člověka teďka. Jo, je to auto.
Ano, to jezdí po dvou kolech furt. Já to vezmu tady do protisměru, to je bezpečnější. Ještě jsem to mohl vzít dál. No, nemohl, už jsem tady. No, co mi na to řekne, doufám, že mě pochválí. Nic mi neřek, dal mi jenom 10 litrů ubohých. Tak další misi. Ale kanálník se tam ukázal. Zase něco chce? Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authority seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage. Mohl jsem teda si zajít za moment, co to tady vidím. Já jsem to viděl tady. Nějaký podzemní garáže. Musím si zajít za kanálníkem, aby mi dal něco jednoduššího, tenhle to furt komplikuje zase. A málo platí taková složitá mise a jenom 10 tisíc, to jako. Nevím. Co to je? To je zírko. Ne, to je sklo. No nic, jedu s tímhle kejvákem, jestli tam dojedu, nebo jestli se dokutálím. Moment, on mluvil něco o letišti. To by ale bylo na... Na tom druhém ostrově, na tom třetím ostrově. Tamhle vypadá, že už jsem je opravdu odevřel. Že by. No jo, ježíš, tak ten člověk ani nemasknul. Vypadá, že ten most už je dole. Zapomeňte na to, Poldové. No, jak poslechli hned. A ještě by mohli zmizet. To už se nějak nechce. Už. Bych mohl přesednout. Tady zvuky. Jo, on teďka začal fungovat ten most, takže on se bude zvedat a spouštět. No, už tady nejsou bariéry, takže už jedu na třetí most. Na třetí most. Na třetí ostrov. Teď je dole, takže můžu jet. No, teď jsem naboural všechny tři. A pojedu na letiště asi. Když po mně chtějí, abych tam šacoval letadlo. To nic, to je normální. To se ještě zvládne. To říkám. Bláznivý skok, jo, tohleto. Nevím teda, ale je dobře. Že by tudy? Že by to bylo už tady? Nějaký stavby zvláštní tady jsou. Ale to bych měl asi... Ale hasiči. No pojedu rovně teda. Tady to asi bude asi zlý, já nemám žádnou zbraň. Ne, tady mám do něčeho. Kde to je? Tady v hangáru to bude. Co to tady děje? Po mně nemůžete tohle chtít. Já mám auto úplně rozsekaný, tak se mu tady jiný, který je taky rozsekaný. Kam on jel s tím letadlem, co tam blbne? No dobře, vybouchni si. Jak to? No tak on to sám zničí, sám se zabije a já za to můžu. Co se děje? Dostaň se k telefonu ve Vyčických zahradách. A promluvíme si o obchodu. Nevím, kde to je, já nemám čas. No i když
by potřeboval koupit zbraně a tady ty vykosit, jo, protože... Jenže jak tady mám něco dělat, když oni se sami za sebe vraždějí, dřív než já vůbec něco stihnu. No, tak já si zajedu k tomu telefonu teda. Když už je to tady, tady bude něco novýho. Ale tohle taky potom ještě udělám. Když se podívám, jestli tady nemají nějaký lepší auta. Jsem to krásně zaparkoval, až nemůžu vylíst. Hele, že by nový auto? No jo, vypadá to. Jak se jmenuje? Sentinel. V těm jsem jezdil hodně. Jestli to nebyl i tam tentohle Rumpo. Tam ten styl s tím průhomorným oknem, tady nějaký taxík, to mě nezajímá. Tak já si mu tady to rychlý. Zajedu k telefonu a zjistím, co se děje. Tudy to asi nepůjde. Kam to vede? Hele. To bude skokánek. A mám rychlý auto, tak to si nemůžu nechat ujít. Se tady od někať rozjedu. Snad se tam trefím teda trochu. Musím stejně zpomalit. Sakra! Takhle jsem zrovna skočit nechtěl. Ani mi to nedal bonus, to je takovou krásu. To ještě nikdo neudělal. No. Tak kde je ten telefon červený? Padá vážně? Ženci vozidlo. Zabití z auta pomocí Uzi. Ani nevím, že? Že se dá střílet z auta. A ani Uzinu nemám. Co to je za blbou misi? To je prostě nějaká obyčejná. Tak to nechci. Že ono mi to nefailne. Tak se tady s mnou projedu. A když už jsem v tom, tak nastavení, ovládání, pěšky v autě, střelba, levej kontrol, nebo levá myš. Já teďka nemám ani pistolku. Jo, mám, hele, já mám Uzi, jo. A to nestřílí. Kolečkem na myši se dívám dozadu. To teda nevím, jak mám střílet z auta, když to nestřílí. Ještě jednou nastavení, ovládání, přenastavení, ovládání. Střelba. Pěšky v autě. No tak to by mělo fungovat. Num nula, levej kontrol, LTM. Nefunguje, levej kontrol, num nula. Ne, prostě ne. No.
tam jsem skočil, protože pravý tlačítko na myši dělá asi ručku, nebo co to vypadá to na ručku. Jo. No. No tak ještě minutu tady budu zevlovat, když to failne. No ještě bych udělal nějakou jednu misi teda. Tunel. No. Jo, tam bych mohl bych se vrátit tunelem. Nové, no tak se stane, že do vás ťuknu. Já nic nevidím. Čiši, teď už nevidím vůbec nic. Tam teď jsem minul ceduli, já pojedu rovně. Mám takový dojem, že bych měl zatočit spíš. S tímhle tam stejně nemůžu jet. S tím takým vákem. Já jsem na druhou stranu, ty auta přejíždí docela dobře. Jdem dál. No. Jestli se nezdařila, to víme. Hoď mi tam normální mapu, už ji tam mám. Akorát potřebuji ven, to jsem si nevšiml kudy. A vemu to tudy. Doufám, že to nevede tam, kam nechci. Zdá se, že jedu dobře teďka. Link je tak rychlý, že ani nevím, který ostrov to načítá. Jo, jsem tady dobře. Zbraně, mohl bys si zajít koupit bazuku, když už jsem tady. Nevím sice k čemu, ale to se hodí vždycky. Bazuka a tohle to, tak. Peněz mám dost. Jste nemuseli ani zavírat. A já bych si to střihnul za kanálníkem. To ještě ten, u toho ještě nevím, co po mě bude chtít. Bouračky. Nechci ten telefon. Za kanálníkem musím do pralesa. To je tady tamhle ta odbočka. Tak. To cinkání znamená, že ten most jede nahoru teda. Takže tam všichni musí čekat, než se zase spustí. You weren't followed. Good. This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here. The CIA seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while. To bude na čas. Já to věděl. Ještě tady mám tohle kejvací. Ne, to je kartelácký. A jako ušetřili jsme čas s otvíráním dveří. Asi tak čtvrt sekundy. Vlastně, taky mě musí hned poslat na misi. Tady přes ten novej most. Abych si to užil. No, super. Začíná to dobře. 2 minuty. To by teoreticky mělo stačit. To by mě nesměli odprásknout. Já nevěděl, že po mně půjdou. No tak to je aspoň zajímavá mise. Ale to si nechám na příště. Takže čau.